Rada města Hranice seznámila se s návrhem možné nové podoby městské firmy Ecoltes, o již rozsáhlé rekonstrukci Hranice uvažuje. Sídliště Struhlovsko skončila první fáze jeho revitalizace. Střední průmyslová škola. Soutěžili na ní žáci základních škol nejen manuálních, ale i v počítačových dovednostech. Galerie M plus M. Až do 18. prosince v ní můžete obdivovat více než 100 vánočních betlémů. Tady Hranická televize, dobrý den. Zdravím vás při letošním prvním adventním vysílání a dalších našich zprávách. Městská firma Ecoltes chce změnit svou podobu. Především sběrný dvůr je zastaralý a nevyhuje moderním požadavkům na třídění odpadu. Vedení městské firmy proto se svým záměrem seznámilo radu města a také členy zastupitelstva. A je to projekt na vybudování nového ekocentra. Ekocentrum je něco, co vznikne v tomto areálu. Důvody pro vybudování nového sběrného dvora a de facto celého Ecoltesu jsou v zásadě dva. Stav dnešního Ecoltesu a dnešního sběrného dvora je tragický. Bylo to vybudováno na přelomu 70. a 80. let. Stavby jsou většinou ve velmi špatném stavu, jsou poničené a investice doprav by stala velkou částku. Z toho důvodu, a navíc hlavně z dalšího důvodu, a to je to, že můžeme dostat dotaci ve výši až 25 milionů korun, jsme se rozhodli vyprojektovat nový sběrný dvůr, potažmo nový Ecoltes. A ten byl tedy dneska, jak už jsem na počátku říkal, představen. Současný Ecoltes, který byl budován v 80. letech, již samozřejmě nevyhovuje. Z tohoto důvodu rada zadala na představenstvo Ecoltesu, aby byl budován návrh nového sběrného dvora. A ten musí být v souladu jak s rámcem finančním, tak samozřejmě s vyhlašovanými dotačními tituly, což je objem zhruba 80 až 100 milionů korun. Včera jsme viděli tedy představení urbanistické a architektonické studie. Osobně se domnívám, že pojetí té studie bylo zpracováno velmi dobře a teď se budeme zabývat tím, jak celou tuto studii pojmou také technicky, aby vyhovovala tomu předpokládanému provozu. Nové ekocentrum a sběrný dvůr bude vybudován na stejném místě, na Zborovského ulici, vedle nemocnice. Na počátku dokonce byly úvahy, že ho vybudujeme někde jinde. Bavili jsme se chviličku o skládce, případně o části areálu kasáren Jaslo. Nakonec po zvážení bylo rozhodnuto udělat celý sběrný dvůr a celý Ecoltes na stejném místě, tak jak je dneska. Pokud všechno bude běžet podle plánu, tak si myslím, že nový sběrný dvůr by mohl být využíván od konce roku 2018. O 1 300 000 korun na příští rok zvýšilo město granty a příspěvky, zároveň změnilo podmínky pro jejich poskytování. Zastupitelé udělali řadu změn v grantech a příspěvcích. Jednak ta zásadní informace, jedna je ta, že příspěvky i granty se navyšují, a to dost výrazně. Celkem se přidávalo zejména do oblasti sportu, zejména do oblasti sportu mládeže, dále na kulturu, na sociální věci a zdravotnictví a také na grant v oblasti investic do památek. A přidávalo se také na spolupráci se zahraničními partnery. Druhá taková zásadní zpráva je, že aby se celé to řízení urychlilo, tak se vlastně zrychlí i to podávání těch žádostí. To znamená, že žádosti v příštím roce nebudou podávané do konce ledna, ale pouze do 5. ledna. Proto chceme upozornit všechny žadatele, že na to musí myslet a že tedy do 5. ledna potřebujeme ty žádosti mít podané, abychom mohli co nejdříve ty peníze rozdělit. Proto chceme upozornit všechny žadatele, že je potřeba požádat opravdu do toho 5. ledna. Ono to má ten efekt, že ty peníze budou dříve rozděleny a ti žadatelé se k ním dříve dostanou. To znamená, že některé ty akce, které probíhají hned z jara, vlastně budou vědět, jaké je finanční krytí z města. Pro žadatele je nejlepší podívat se na webové stránky města, kde jsou informace o tom, jak žádat, kde naleznou přihlášku do grantového řízení nebo na příspěvky a kde vlastně všechny ty podrobnosti vypsané oblasti naleznou.
Struhovsko má za sebou první část své revitalizace. Obyvatelé se především dočkali opravy hlavní a příjezdové komunikace na toto sídliště. Podařilo se nám v zásadě dokončit první etapu revitalizace tohoto sídliště. V podstatě jde zejména o tu část, která přilehá nejblíž k městu. Dělala se přístupová cesta, chodníky, samozřejmě mobiliář, dělali se i stání pro kontejnery, další úpravy, zeleně a parkovací stání přibývaly. Ty zásadní práce jsou hotové s tím, že samozřejmě ještě může dojít k nějakým drobným terénním úpravám, ale to nejdůležitější máme za sebou. Ta první etapa stála kolem 10 milionů korun a probíhala od července do 25. listopadu. Co se týče budoucí práce na sídlišti Struhovsko, ta bude záviset na tom, jak se nám podaří v budoucnu získat nějaké dotace nebo zda se nám podaří na nějaké dosáhnout. A samozřejmě bude to také záležet na tom, jaké návrhy budou v rozpočtu města Hranic, v investičním rozpočtu na příští rok nebo na následující rok. Útrapy při první fázi revitalizace na sídlišti Struhovsko určitě skončily a odechnou si také řidiči, kteří jedou přes naše město ze Slavíče směrem na Bělotín. Rušná komunikace mezi Slavíčem a Bělotínem přes hranice. Je rekonstrukce začala 30. června. A stejná komunikace v opačném směru. Je rekonstrukce skončila 30. listopadu. Na střední průmyslové škole v Hranicích se soutěžilo. Se vědomosti prokázali nikoli v tamní studenti, ale několik desítek žáků základních škol. Soutěž manuálních i počítačových dovedností byla určena žákům základních škol, kteří uvažují studovat na střední škole technického zaměření. Na střední průmyslové škole se uskutečnila již po 14. A její zaměření je na počítačové dovednosti, které probíhají na ulici Studentské, a tady v dílnách na Teplické ulici probíhají ty manuální dovednosti, kde prokazují prostě dovednosti v rysování, důlčikování, montáže a podobných jednodušších pracech. Do soutěže se zapojilo více než 40 žáků 8. a 9. tříd základních škol. Pro většinu z nich to byla jedna z prvních větších zkušeností při vlastní prezentaci počítačových dovedností a manuální zručnosti. Mě to zaujalo, protože je to tady, můžeme si vyzkoušet vlastně vyrobit si něco z toho plechu, narýsovat tam nějaký ten. Líbí se mi tady moc, přemýšlím, že na tuhle školu potom půjdu a líbí se mi tady. Dělali jsme takový nákres, jsme měli přenést na plech a používali jsme pravítka, uhloměr, důlčík a jehlu. Asi bych to nechtěla studovat, ale je to takové zajímavé. Ta akce vznikla vlastně ve spolupráci i s firmami, protože když jsem vzpomněl firmy, tak tím myslím, že nás, nebo tuto soutěž částečně sponzorují, kromě školy. A je to propagace strojírenských technických oborů, aby ti žáci skutečně poznali, co ta práce na dílnách obnáší, aby se s tím seznámili, aby to i trošku poznali. A samozřejmě poznali i naši školu. Výsledkem je, že si zasoutěží, že dostanou nějaké odměny, hodnotné odměny. A samozřejmě není to jediná akce, ta škola nabízí další x doprovodných programů nebo podobných nabídek. Jsou to především projektové dny pro žáky 8. a 9. tříd, kdy si toto můžou zopakovat, můžou poznat i jiné obory a podobné věci, co se týká technických profesí. Děti ze základní školy Šromotov v Hranicích mají svou školu asi opravdu hodně rády. Proč jinak by do své školy vyrazili také o víkendu? Ptáte se proč? Protože se jejich škola změnila v pevnost a děti bojovali v tradiční soutěži. Klíč je od pevnosti Šromoťák. Již více než 20 let tuto soutěž organizuje základní škola Šromotovo. Jejím základem inspirace je jednou z legendárních televizních her, která se odehrává na jedné mořské pevnosti. Podobně jako v interiérech a exteriérech historické stavby uprostřed moře plnila družstva těžké úkoly, tak i na základní škole Šromotovo děti hledali klíče a taktéž plnili úkoly. Máme asi 25-27 družstev, to znamená skoro 200 dětí, kolem 200 dětí ze školy. Přihlašují se děti od 1. až do 9. třídy, udělají týmy, které potom chodí po trase školy podle tajného plánku, získají plán, podle něj plní úkoly. A na konci za získané klíče se jim otevře poklad.
Letos máme zase 13 stanovišť, takže můžou získat 10 klíčů a 3 tajná slova, ze kterých potom poskládají heslo k pokladu. No, líbí se nám, že děti přijdou do školy, i když nemusí, protože se těší na to, že uvidí své učitele zase v nějaké jiné roli, že si prostě zahrají a určitě to zbližuje jak učitele s dětmi, tak děti mezi sebou. Týmy jsou složené z různých ročníků, kamarádi, sourozenci, takže děláme to vlastně proto, aby ve škole vládla přátelská atmosféra. Jako poklad na děti po splnění všech úkolů nečekali cenné mince, ale sladkosti. Ty na ně na konci soutěže padaly a byly pomyslnou sladkou tečkou soutěže Klíče od pevnosti Šromoťák, tentokrát v roce 2016. Tu pravou vánoční atmosféru můžete v tomto adventním čase nasát v galerii M+M. Ta nabízí tradiční výstavu Betlému a ta je určena nejenom nejmenším dětem. Jako v zemi vánočních pohádek neboli v kouzelné zemi Betlému se bude možná cítit každý návštěvník hranické galerie M+M. Betlémy nejrůznějších tvarů a velikostí doplněné vánoční výzdobou, včetně vánočních přání a stromků, jako by napovídali, adventní čas na konci roku 2016 je tady. Na tradiční vánoční akci se prezentuje v galerii M+M více než 60 vystavatelů a najdete zde více než 100 betlémů. Výstava betlémů se v hranické galerii M+M koná již po 22. Rok od roku je o ní zájem stále větší nejen mezi návštěvníky, ale také mezi vystavujícími. Samozřejmě se rozrůstá i počet těch betlémů a i z různých materiálů, prostě začali jsme s dřevěnýma a dneska už tady je všechno možné, ale vážím si i těch betlémářů nebo těch výtvarníků, kteří využívají i přírodní materiály. Všechno možné, co se najde v přírodě a ve světě, tak z toho dneska už dělají lidi a z toho mám hroznou radost. Pro organizátorů výstavu betlému chodí nejvíce obdivovat rodiče s dětmi. V galerii M+M bude otevřena až do 18. prosince. Mám radu, že se vytváří a že nějaká ta tradice těch Vánoc a toho adventu, že se zachovává a že naopak, ať to přinese radost a to přinese, ať se lidi trošku radují v tomhle hrozném světě teďka rozháraném, tak ať je trošku pozastavení a trošinku klidu a radosti a takové nějaké soudružnosti, pohody. Jak v úvodu dnešních zpráv zaznělo, adventní čas je tady a my jsme se proto zajímali, kdy bude v Hranicích rozsvícen vánoční strom a jaký vánoční program je pro vás nachystán. Obyvatelé Hranic se můžou těšit na několik věcí. Vánoční atmosféru bude dotvářet jako již tradičně vánoční strom. Ten se rozsvítí 1. prosince v 17 hodin. Letos to bude také v historizujícím duchu, a to v duchu příjezdu císaře pána. A bude jedno takové překvapení, to neprozradím. To rozsvícení proběhne trošku jinak, nebude se letos počítat, bude to trošku jinak, než se rozsvítí vánoční strom. Na náměstí opět budou stánky, bude tam betlém, bude zvonička a opět budou v podloubí vánoční stromky, které zdobí jednotlivé školy a místní organizace. Atmosféru Vánoc mohou lidé vlastně nadýchat i v muzeu, kde bude výstava hračky a bude se opravdu na co těšit, staré, krásné hračky, takže všechny zveme. Tak už víme, kdy se možná všichni sejdeme na Hranickém náměstí při rozsvícení letošního vánočního stromku. Já vám děkuji za pozornost a příště v čase adventním. Nasledanou.